Ale dobré ráno, dámové a pánové, a pozor na medvědy. Vypadá to tady trošku jak český podzim, i když ono nevypadá, vlastně to vůbec nevypadá jako český podzim tady. Beru zpátky. Mě ta mlha to trošku evokovala, ale jinak to vůbec nevypadá jako český podzim. Možná vrána ještě tady, ale to je tak všechno, ale já bych tady měl někde najít, já si to pamatuju. Já ho tam viděl, hajzle, jak tam běžel s tou sekerkou, ale tady někde má být. Co to? No, super, no. Tak jo. Tohle jsem úplně nechtěl vidět. Kde jste? Tady jste. Musíme z nich dostat opar. Halo, opare. Opare. Tak seš. Tak vlož ty baterky. No tak, halo, halo. Ty vole. To není dobré. Halo, tak nabíj to, střílej. No, to z toho se nabil, ale ne, proč to? To si... Děláte si ze mě řiď? No tak, nabíj to, ale ne. Tak si normální. Best. Vybitý hajzlové. Sice jsem u toho strašně dostal počuni. Došly mi náboje, ale ten jeden týpek vypadal trošku jak miniboss. Aspoň tak přišlo. Co to je tady za zakrvácený tričko? Dobře. OK. Ale já chci svoji bedínku s municí a baterkama. Jasně, tady je do Mileneckého vršku cesta. Aha, pro vaši bezpečnost zůstaňte na vyznačených cestách, ale tady, no, nekrmte dravou zvěř, to známe, ale tady někde má být ta bedínka, teď mi to tam psali na té stránce, že tady bude bedínka a já se nalútím a ji nenajdu, to mě pojebkej. Fakt tady, no, tady nikdy žádná bedínka není. Ach jo, zase mě skemnuli. To, já bych se na to vykašlal, já mám dva náboje, jako nevím co... Fakt nevím, co s tím budu dělat, nebo dva mám nabitý, dva mám navíc, jako... Nevím, co s tím budu dělat, fakt nevím. To je sice krásný, že máme záchytný bod. Jo, tady nám strom blokuje cestu a Alan je moc hloupý, aby tohle přelez. Nebo moc dodržuje tady cedule a chodí jen po vyznačených stezkách. Ale tohle je pěkně. A bože, já jsem se, že budu Indiana Jones a povolí se po mně kula. Ale... Tohle je... Jo, jsou letopočty, hustý. Ale... No, super, to mě vlastně vůbec nezajímá tady. Opravdu příběh tady v té hře mě hodně zajímá, ale příběh tady toho kotouče mě nezajímá. Ale já bych tady potřeboval tu municu, halo, hro. Tady ani nevypadá, že je cesta dál, bože, tak... Tak jsem normální. Tady je někde nějaká... jak to říct, chyba jak drak? Tak moment. Tady nešlo projít, hro. Ale prý tady... No, aha, já tady fakt... Aha, tak já se na to vykašlu, já mu tady nadám, že to nezvládne přejít. A on to zvládne přejít, no tak... Já nemám slov. Fakt nemám slov. Aha. No, nebezpečí pádu, no to je super, takže tady... A hele, kde jsme? Víme, kde jsme? Kabiny, návštěvnické centrum. Jo, a kde je ta lanovka? Vidím návštěvnické centrum. A tam to asi byla lanovka. A to je nějaká jeskyně. Teda. A když si vzpomenu, že mi ten strážce parku říkal, že tohle je příjemná procházková cesta, no tak já nevím vám. Jako...
No, jestli se budu muset bránit před něčím, jak jsem hrozně v řiti, jestli mi tady praskne světlo a oni na mě naběhnou, protože moje munice je vážně jako na velice smutné úrovni. No, tady po mně fakt nikdo nejde. No, okej, okay, no, tak. To je celkem nečekaný, musím říct. Jsem čekal, jak mě tady strašně přepadnou. A ono vůbec nic. Tam máme tu věž. Shit. Aha. Ne. Vole. Haló, Alane, vystupuj. Ne, Alane, my nemáme municu. Ne. Hola. Come on, we gotta get moving. More of them coming. Tu bláho nějaký bromy tady. The flashlights, kid stuff. The flares will keep the bastards away. Okay. Nevím, co to je za týpka, ale umí boj. You can see them too? Hell, of course I see them. Come on, we gotta move. Why? Because that's the way the story goes. Yeah, but... Let's move! I lost my gun back there. Oh, I've got a gun. Just keep that light steady on him. It took a moment, but then I recognized him. He'd been on the ferry when I first arrived here with Alice. He knew my name. We were headed in the direction of Lover's Peak. There was no way this was a coincidence. He was the kidnapper. Come on, Wake! You better keep up. You set him up, and I'll knock him down, Wake. Počkej, on je ten únosce, co to je za blbost, tomu nerozumím. Ok, ale tohle je zajímavý. Au. Aha, dobře. Tak střílej ty. Proč nestřílí? Střílej víc. Aha, co tam nabíjíš? Baterka došla. Tak krop, ne, ty vole. Dobře, ale... Pořád nechápu, proč ten týpek by měl být únosce. Lover's Peak, right up these stairs, Wake. Use the flares from the emergency box to hold them off while I get these boards off. Give me the gun. Yeah, no can do, Wake. Are you kidding? Give me the gun! No time for backtalk. Hold them off, dammit! Okay, to fakt jako... Mám tady bojovat s miliardou duchů jenom pomocí světlice, no tak to běžte do... Ale oni mě nevědějí. Ale ne. No, to je straším, ale... Get some light on those bastards. That'll keep them off us. No, tak. Přijdu si jako úplně retard, že tady akorát jako pokládám světlice na zem. Just a little longer. I almost got it. Tak dělej. Dělej ty retarde. Okay, it's open, wait. Move her to lose it. Ale vůbec nechápu, co to je za týpka a proč. Tak poběž ty. Bo tady je světlo, tak pojď, neplej tvojí tou municí. Oh, you feeling better now, Wake. All cozy and safe. Ale fakt divný, proč mě jsem vylákal, jako... Úplně tomu nerozumím. Zase je to tady víc zmatený, než by se mi úplně líbilo, no. This is it, Wake. The last stand. There's more flares here. Get ready. We fight them as long as they keep coming. Give me the goddamn gun. They're coming. That's not how this goes. Get with the program, Wake. Tak házej. A musíš střílet. Krop, dělej krop. Stop fighting me. Kámo, ale
Tak on jenom nabíjí. Ten vůl jenom nabíjí. On nedělá nic jiného, než jenom, že by nabíjel. Ano. Jo. Mají světlici, ty hnusná potvoro. Halo. A musíš střílet na to chytře, ty. Tak střílej! Můžeš ho už trefit? Děkuju. No, kde... Mhm. Máš světlicu, ty. Hej, oh! Co si děláš, prdel, tady nějaký velký chobotko? Ty máš světlicu. No, a už mi dochází světlice, to není dobré. A co je ten velký pán? Jo, hele, už je vybitej. Nebo, už má vybitej opár. Hej, kámo, ale... Mohl bys to trefovat trošku. Tak, nabitá, střílej. Aha, nic to není, no. To se říká někomu, kdo má bouchačku. Let's cut the act now. Where's my wife? I knew you were gonna say that. I read it all before. You're a hell of a writer. Congratulations. You're gonna bring about something glorious and terrible once we get you some proper editorial control. What the hell are you talking about? Where's Alice? I want the entire manuscript, or she's gonna suffer bad. You touch her off. Okay. Ale ne, tohle nevím, jestli bylo úplně to... Nevím, proč jsi spadnul s ním, blbečku. Co to máš, gun? No! Come back here! I swear I'll kill you if you hurt Alice! Do you hear me? Come back here! Steve? He had Alice, and he wanted the manuscript because he thought it held some magical power. But I had no manuscript to give him. I had to get back to Barry and figure out my next move. Já mám stejně takový zvláštní pocit, že on tu Alici nemá vůbec, ale... Ukáž, co nám tu píšou. Alicin strach ze tmy. On more than one occasion, Alice had tried to explain to me how it felt to be afraid of the dark. To her, darkness wasn't simply the absence of light, but something more tangible than that. It was something you could touch and feel. Worse than that, it was something with a mind of its own, something malicious and malign. For her, things changed when they were wrapped in darkness. They turned into something else, something foreign. And nothing was safe or innocent anymore. I'd never really understood what she meant until now. Okay, tomu bych dokázal rozumět. Prostě bojí se tmy, že jí šáhne na bubáčka. Tomu rozumím, ale... Aha, já nechci spadnout s tím kmenem. Děkuju, hro. Nerad bych se tady nikde rozplácnul. Ah, no dobrá tedy. Ale musím říct, že jako další hru si na YouTube videjka už jsem rozhodnutý, vám to tady líknu, že si dám nějakou strategii a nějakou milou, něco jako Tropico, nějaký Settlery. Nějaký, když si budu stavět baráčky, budu klídeček, nebude na mě nikdo řvát, nebude po mě nikdo střílet, budu si tam tvořit městečko a budu velice spokojený. Protože tady už zase je nějaký hajzl, co mě čučí, no to je super. Ale to něco bude, co bych mohl čornout? Když tady to vede někam hrozně daleko, to se mi nechce chodit. To vypadá už moc otevřeně, tam nejdeme. Ale ne... Přímá cesta, sice se mi to tady nelíbí, musím říct. Přijde medvědí pastička, můžu z ní něco dělat? No, můžu do ní něco šlápnout, no. To bych asi úplně nerad. Další medvědí pastička. Ok. Teď jsou tady všude ty medvědí pastičky. Hej, tady mě někdo chce hodně ubezdušit, jako...
Mě zajímá, jestli do toho můžou šlápnout i ty puchové, chytnout se, ale pochybuji, že bych měl takový štěstí, že by mě to i chránilo. To... nějaký gudelský. Když tady nějak moc věcí, to se mi nelíbí. Ale jak chci ty náboje? Ej, já toho víc nepoberu, no tak to si... Proč jsou tady ty plechovky, jak na střelnici? Je chtěl ten rukopis tady, ale nerad bych spadnul teda. A, děkuji. Trošku jsem se pošitoval, jak se do sebe jde dopředu, Alan. Sarah přemýšlí o Wakeovi. Kde je Sarah? To je ta servírka? Sarah didn't care about the legal threats Wake's agent had made. She let Wake go without argument, because there was something about him she couldn't quite put her finger on. Something that reminded her of her father. She didn't think Wake would hurt his wife. Then she thought about the way he waded into Hartman. That hair trigger rage flaring up without warning. Jo, to je ta šerifka. No ale tak to byl hajzl, toho jsme museli zbít. To byl nějaký pošáhaný doktor. To, slečno, to je něco jiného. A doufám, že Alan tady neubezdušil svoji ženu, to by byl fakt smutný, jako... Kdyby Alan byl ten hlavní magor tady. To už v pár hrách bylo, tohlensto. To bych fakt nerad, protože Alan je... No dobře, on není úplně sympaťák, jako... No to je, teď mi to tak došlo, no já vlastně... Já vlastně Alana... Nijak... tak si normální. Ty vole, já nechci umřít. Do prdele, tak tohle jsem... No jsem rád, že jsem neumřel, protože tady jsem tu měl fakt blízko svojí demencí. Dobře, týpci mi skočili do zad, ale tak, no... To se nedá nic dělat, když je to tak baví. Já tě vidím. Co to? Ale víte co? Aha, děkuju, sekera dozad, to je moje oblíbená kratochvíle. Ale on je tam jenom jeden, tak ho sundáme. Přece jenom nechci mít v zádech jednoho týpka, co bude pořád něco házet. O, bedo. Když nefunguješ. To bedna mi nic nedá, no, tak děkuju. A já bych potřeboval tam nahoru asi, ale... Jo, aha, tady potom, dobře. Akorát mě trošku štve, že mi to zase vzalo mojí brokovnici. Ta hra mi tak strašně ráda krade zbraně, to je až neuvěřitelný. Tak dělej. Dělej. Aha, dobře. Je tam světlice, teď mě nemůžou být. Teď mě nějaký nemůžou být, teď tam mám světýlko. Tak tohle je malý zázrak, že mi to prošlo. Tohle je malý zázrak, já jsem asi hrdý, že jsem si vzpomněl na tu světlicu. Jako... aspoň že tak. Tohle zase nejde otevřít, ne, to je fejková bedna, aby mě tady načebejtila. Termoska, to je super. Jako ty termosky, pak v takovýhle hře mě absolutně neláká jako kolektivit, tady jako nějaký kolektivy, jako... Jo, lovecká puška, to není brokovnice, nice. Jako termosky od kafe, tady fakt jako, Tam někdo běhá, já si jdu radši stoupnu pod ten generátor tady a jdu se podívat, o co tady jde. Wake slyší motorovou pilu. The night had been one desperate situation after another. I was exhausted and my body felt as though it had been chewed up and spat out. The flashlight was heavy in my hand, and each pull of the trigger sent a painful shock up my arm. But I was finally out of the woods, and things were looking up. That's when I heard the chainsaw. Ten okamžik jsem zaslechl motorovou pilu. Když to začalo vypadat dobře, kopli mě do záděle.
To je můj život v kostce. Vždycky, když to vypadá úplně geniálně, podívat se. I'd heard the plane fall. It made no sense. It was clear that it had just fallen here, but it was very old and obviously hadn't flown in decades. Looking at it sent a shiver down my spine. OK, no, přemýšlím a tak se vám jdem podívat, jestli je něco polutíme. Ale, hele, Šiperino. Šiperino radí dobře. Šiperino. Ale Šiperino dal ale. Zajímavé. Tady mám jít nahoru. A co tady jako? Okay. Ale, dobrý den. Jsou dvě světlice. Dobře, ta světlice je velice účinná. Jako, neměl bych tady piskovat, že jsem našel jenom dvě světlice. Světlice jsou super, ale radši bych našel prostě hromadu asi nábojů, než světlice prostě není cool. Jo, jako světlice je světlice. Světlice není něco, o čem byste psali mamce, že já, mamko, já jsem našel dneska světlici tady v Alanovi, to bylo hustý, protože prostě je to světlice. Napíšete jí, že jste našli rotační kulomet a 5000 nábojů, tam všechno se tam rozkrájeli, stromy, kameny, nepřátelé, zombíky, ale takhle jako mamka na vás hrdá nebude. Tak si jdu. Aha, ty vole. Ale ty dodge teda. No dobře, tohle by mi šlo, ale jaksi nemáme municu, což je... Aha, super, zase ze předu, ze zadu, vole, všude. Aha, já jsem doufal, že... Dobré. Ježišmarja, jsem dement. Jsem mohl nahodit teda. A nemusel jsem tady plýtvat těma nábojema, no. To jsem si nějak úplně nevšiml. No, nejde nic. To se dá dělat. Tři náboje, proč jsem našel krabičku se třema nábojema? Bože Maria, to je dost trapný. No co už. Tak hurá dál. Ale ne, rychle, jo, tady je díra. Tak zase tak rychle za světlem ne. Já jsem zvědavý, kdy uslyším tu motorovou pilu. Nebo možná radši nejsem, jako... nevím. Na takovýhle věci by člověk neměl být zvědavý, protože se to většinou nevyplácí, ale... Ty vole, pošitovanej. Kde je? Aha, ještě mít munici, co ty vole? Dobře, jsem rád, že jsem to nerašnul asi do toho světla. Aha, záchytný bod aktivován. Můžu jít nahoru. A nebo můžu jít nahoru, rozumím. Tak šplhej, Alane. Ale já nevím, jak vám přijde Alan, ale pro mě to není úplně sympatický, jako sympatická postavička, nějak extra. Pro mě je to... To prdele. Pro mě jako... Já nevím, já s ním nějak extrémně nesoucítím, jako... retardovaný spisovatel, co si tady vymyslel v noční můru sám na sebe. Ztratil ženu, nebyl na ní úplně jako úplně milej, jako takovým
jako zvláštním způsobem se rozloučili tam v té jejich kabince. Bylo to takový, já nevím, no. Jako... Nemůžu říct, že by Alan byl úplně jako můj oblíbenec. Jo, jako ne, že bych ho měl úplně nerád, ale kopnout, no tak kopej. Ale, já tady můžu projít na druhou stranu teď, dobře, no. Nevím, jestli to bylo nutné, ale Barry v Elderwoodu. When Barry saw the darkness attack the visitor center, it made him a believer. The men Al said he'd shot, they hadn't been just locals on crank. Somehow the world had changed, like the channel had been switched without warning. You think you're watching a sitcom, and you're really watching a horror show. When the birds started attacking the cabin, Barry wasn't surprised, just terrified. Dobře, no, tak jako... Barry, no. Ale světlice, si vezmu rád. Termoska na kafe, no jako... Jak jsem říkal, tady ty kolektorský itemy mě fakt jako... Takovýhle příběhovce moc nezajímají, popravdě jako... A co tu ještě můžem pokrást? Mě zajímají spíš jako náboje tady. Aha, hro, nešituj mě, prosím, děkuji. Děkuji velice pěkně. A dostaň se přes les, dobře. Jo, jak já jsem vyšel ven, ok. The darkness... Temnota nosí její tvář, no zajímavý. Počkej, ale... V titulkách bylo... Napsáno úplně něco jako jinýho než, já jsem ho pořádně neslyšel, ale končilo to Widowmakers, že dělač vdov, asi to kladivo, že se jmenuje dělač vdov. V titulkách bylo pozor na nářadí, tak to zní jako hodně volně přeloženo, ze svý palici jako říká pozor na nářadí a nebo dělač vdov, jako já nechci úplně tady do nich rejpat, jo, ale mě to takové trošku... Zní to hodně, hodně jinak. O, co to máme? Loveckou pušku, no to už máme. Alespoň nějaká munice a... Já vím, že tady něco... Chci skočit dolů a jo, tady asi vylezu snad. Ukáž. A pořád jsme neslyšeli tu motorovou pilu. Wake cítí temnotu. Shadows stirred and the wind picked up as I ran through the forest. I felt the dark presence turning its gaze toward me. Then the moonlight was blotted out by dark shadows that raced violently across the ground, moving too swiftly to be natural. Darkness gathered between the trees and melted again to reveal the Taken. No natural path had brought them here. Okay. Prostě temnoto vylez. Ale já tudy nevylezu. Počkejte, tak jako, ale kudy tudy, ale ne. Jo, už to vidím. Olo, to něco bylo, nebylo. Jedna cestička, děkuji. A skřínka s hudískama, tu máme rádi. To nebudu lhát, ale náboje a světýlka, to je vždycky macatá kombinace, kterou máme velice rádi. Proč jsem si myslel, že to na mě někdo schodí? Halo, tak může oparý do pryč? To má nějaký mocný opar, kluci. Ale nakadit. Opare, můžeš jít pryč.
Ty dřevorubci jsou nějaký mocný. Jako co si budem? To... Žere to hrozně munice a baterek. To není úplně příjemné. Nahoře vidíme světýlko, to se mi líbí. Světýlka máme všichni rádi. A mě by strašně zajímalo, jestli ten týpek fakt má Alici, protože já tomu nevěřím. Já nevěřím, že týpek má Alici. Ale tam jsme asi byli. Tam jsme spadli s tím týpkem, myslím. A to bude ono. To bude podle mě ta rozhledna, kde jsme... Kde Alan neuměl dát pěstí, tak se oba dva skutáleli. Ano, munice dej. Camping, To se mi... Proč tam padnul strom a zlomil se tak vysoko? Pomoc. Bože. Ej, hromně se to tady nel. Aha. O, světlica. Dobra, ale týpek tady má... Do prdele, jakam... Ten týpek vypadá, že má toho oparu fakt hodně. Ne. Haló, můžeš, prosím... No? Aha, dobře, tak to nebylo úplně složitý. To dřevorubce, to já jsem se s tou motorovkou bál o hodně víc a on to nějak... Jsem se dával pozor, abych nezačal řvát jak malá holka, ale on nebyl nějak moc důvod. To bylo popravdě velice... Možná kdybych neměl ty světlice, jak by to bylo o dost víc, jolo, ale světlic máme dost a... Čeho máme tak nějak dost? Husté. Je, ale medvědi. Medvědi, nevědi. Barry? Out! The porch is covered with birds. They've got all Hitchcock on me. Stay out of sight. I'm on my way. Don't open the door. What, am I crazy? Stay hidden. I'll be there soon. Just make sure you keep the lights on. Dobře no, tak jo. Ale já si myslím, že tenhle camping si necháme na příště, děcka. Protože já si myslím, že tady to bude macatý. Trošku mě, fakt mě zklamal pán s motorovkou, ale jak, aspoň jsme se nepošitovali jednou taky. Já vám děkuji za zkouknutí, doufám, že vás tady Alan baví stejně jako mě. Protože je to fakt dobrý, sice je to takový hodně lineární, hodně příběhový, nejde tady se moc nad ničím myslet, prostě jdete rovně koridorem, ale ten koridor je dobrý. Jo, ten koridor je dobrý, ta hra není nějak extra dlouhá, takže by se neměla znechutit, takže jako za mě pecička. No a znáte to, jestli se vám videjko líbilo, hoďte tam prosím like, koment, odběr, já budu moc rád. No a uvidíme se příště. Tak zatím, čau.